Piju od dětství. I teď je to silnější než já. Jmenuji se Hanka, je mi 37 a piju. Musím se napít. Vodu. Pití je metla lidstva. Kromě tady toho. Každá oslava se má pořádně zapít. Tak na zdraví. Samozřejmě pijte, abyste došli do cíle, to je snad jasný. Pijte hodně. Ať vám šťáva vydrží až do konce. V životě bych se neobešla bez svého syna, lásky a vody. Piju za dva. Já nevím jak vy, ale já osvěžení přímo miluju. Oh.